Už několik měsíců zkouším na svých psech tento suprový šampon na obličej. Je to od značky Plush Puppy a je to šampon určený pouze na obličejíček, neštípe v očích a používá se ho malé množství. Takže vám teď ukážu, jak se s ním pracuje. Stříknete si pěnu a tu nanesete pod očíčko a na obličejíček zapracujete. Šampon příliš nepění. Tak. Používám i na hlavičku. Tak. Je trošku evidentně chutná, protože se po něm volizuje. Já ho nezkoušela, nechutnala. Takže trošku podrbu, aby si to užíval, má to i jako masáž. Tak a teď tak, jak jste zvyklí, klasicky spláchnete. Hlavičku zakloním, ouško přidržím a spláchnu.